Karviná, Hlavní nádraží, Český Těšín, Třinec, Čadca a Žilina. Pravidelný odjezd 15 hodin 23 minut. Informace o řazení vlaku je umístěna na informačních panelech ve vestibulu. Servis musí řazení.
stanice Hranice na Moravě. Mezistátní vlak Eurocity číslo 131 Varšovia společnosti České dráhy ze směru Varšava Vschodňa přijel k nástupišti číslo 131.